6. oblehli chebský kostel svatého Mikuláše sportovní nadšenci. Konal se zde totiž velmi oblíbený běh, poutní maraton. Přibližně kolem stovky sportovců se v nepříliš vlídném počasí vydalo po trase Cheb, Slapany, Maria Loreto, Valsasen a Cheb, aby podpořili již po druhé činnost mobilního hospice svatého Jiří. Běžce, cyklisty i turisty nejdříve přivítal chebský farář Petr Hruška, místostarostka našeho města magistra Daniela Seifertová a další organizátoři tohoto nevšedního sportovního zážitku. Ještě předtím, než běžci vyběhli, zacvičili si s ředitelem běžecké školy Milošem Škorpilem přímo mezi dřevěnými lavicemi chebského kostela. Poté běžci absolvovali symbolický centimaraton kolem kostela a poté již natěšeně vyběhli a vyjeli vstříc pouti 6. ročníku poutního maratonu. U každého významného místa na ně čekalo občerstvení s usměvavou obsluhou a pokud již necítili dost sil, mohli si počkat na poutní autobus, který postupně objel všechna poutní místa, aby pomohl sportovcům s věcmi či s dopravou po zbytek maratonu. Na další běžeckou akci se mohou Chebané těšit již tuto středu, kdy krajinku rozběhá olympijský běh. Teď už nám je dospívání, teď už nám je dospívání. Ultraběhy dělám rád, ultraběhy dělám rád. Hospic je můj kamarád.